Letos uplynulo 90 let od narození krále českého swingu Karla Háry. Jaká band měl to štěstí, že mohlo tohoto zpěváka doprovázet? Bylo to na vánočním koncertu v roce 2004, možná, že si někteří z vás vzpomínáte. Já si taky docela vzpomínám, vím, že Karel Hála byl jako vždy elegantně oblečen, že s ní byla manželka, která ho opečovávala. A tak mě teď zajímalo, jak si na Karla Hálu vzpomíná náš pan kapelník. My jsme původně měli mít koncert v Třebechovicích, v Pardubicích i Chrudimi, ale z nějakých pracovních důvodů to odřeknul, takže jsme měli koncert jenom v Chrudimi. A vlastně Karel Hála měl takový comeback až v roce 2003, protože vlastně po revoluci nebyl o ty velké orchestry takový zájem, už se nedělaly ty estrády a tak dále. Spousta lidí ho spojovala i s tím minulým režimem, což samozřejmě nebylo úplně jako fér učiněno. A vlastně v roce 2003 k jeho 70. přichystal orchestr Karla Blacha a Big Band Českého rozhlasu velký koncert v Praze v Národním domě na Vinohradech. A vlastně po tom koncertě, který vysílala i televize, tak Karel Hála začal jezdit zase znovu s velkými orchestry, s Big Bandy a tak dále. A protože měl koncert, protože byl královéhradecký rodák, tak měl koncert s jeho Big Bandem Hradci Králové. A pan Karel se dobře znal s panem Haselem, takže navázali spolupráci s Karlem Hálou. A takže takhle jsme se vlastně k tomu Karlovi Hálovi dostali. A já si vzpomínám, že on přišel na zkoušku, říkal nás na kluci, tak jak se máte, teď to jako rozjedeme a tak dále. Jako kdybychom hráli nějaký 20. 30. koncert společně. Takže na to si vzpomínám a Zuzka mi potvrdí, že vždycky o přestávce tam, nebo mezi skladbami, tak stál v chodbě, v divadle, kouřil, kouřil samozřejmě jednu za druhou a vždycky odkašlal, pak šel zpívat. A já vzpomínám si, že před jednou písničkou říkal, no tuhle písničku jsem zpíval snad tisíckrát a teď si nemůžu vzpomenout, tak to začíná. No tak nakonec si samozřejmě vzpomněl a to jeho vystoupení bylo úžasné, protože to byl svinkař celým svým srdcem, takže to byl velký zážitek. Že jste si to smějili. Vzpomínky mi zůstanou. Tak se jmenuje i písnička z repertoáru Karla Hály, kterou vám Zuzka teď přijde zazpívat a říkala, že ji bude zpívat ve stejné tónině jako Karel Hála, protože Zuzka je po nemoci teď. Ale zpívá jí to dobře, tak ji podpořte, potlesťte. Thank you.
blízkosti s Bohem dál. Čas naši nájezd je svám, jak speří tkanou, všemou divou dál. A moje vzpomínky mi zůstanou dál a vždycky mi dál. Ty vzpomínky mi dál a vždycky mi dál.